Dámy a pánové, jak už jsem řekl, výstava je připravena ve spolupráci Muzea hlavního města Prahy a Národního technického muzea. Vidíte nás živě právě z budovy Národního technického muzea, ale je zde připravena ředitelka Muzea hlavního města Prahy, paní doktorka Zuzana Strnadová, které tímto předávám slovo. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás i jménem Muzea hlavního města Prahy pozdravila na této vernisáži, netypické onlineové vernisáži výstavy, kterou jsme připravili v Národním technickém muzeu. Výstava se jmenuje Adolf Loos, světoobčan, a je vlastně vyvrcholením projektu, který jsme nazvali Rok Adolfa Loose a vyhlásili jsme ho společně s Národním památkovým ústavem v lednu tohoto roku. Do projektu se během roku i přes náročnou situaci způsobenou covidem zapojila řada institucí, byly realizovány výstavy, proběhly přednášky a výstavu, kterou dnes otevíráme, považujeme za vyvrcholení roku Adolfa Loose. Musím říci, že jsem velice ráda, že i přes náročné podmínky otevíráme výstavu dnes, to znamená 10. ledna, protože dnes je to právě 150 let, kdy se Adolf Loos v Brně narodil. Pro nás však letošní rok je i rokem dalších výročí, protože Muzeum hlavního města Prahy má ve správě nejkrásnější dům Adolfa Loose, Millerovu vilu. A právě v letošním roce je to 90 let, kdy vila byla dokončena a začala ji rodina Millerova užívat. No a konečně je to 20 let, kdy jsme otevřeli Millerovu vilu po náročné památkové rekonstrukci, která proběhla vlastně v gesci již Muzea hlavního města Prahy. Chtěla bych poděkovat za podporu, Ministerstvu kultury, zřizovateli hlavnímu městu Praze a zejména bych chtěla poděkovat Národnímu technickému muzeu a tady panu řediteli, kolegovi Karlu Xandrovi, že jsme společně projekt této výstavy dovedli do zdárného konce a já věřím, že návštěvníci budou mít možnost výstavu navštívit. Přeji vám hezký večer i přes problémy, které tady nastaly. Doufám, že už se vernisáž bude odvíjet tak, jak má a že si dnešní večer, byť online formou, užijete s námi. Děkuji paní ředitelce Strnadové za její slovo a dovolte mi také připomenout, že je to vlastně 20 let, co Millerova vila byla opravena, co byla vrácena do té své původní podoby roku 1930. A protože to byla oprava, rekonstrukce, pietní památková renovace, zcela neobvyklá, tak se na celé záležitosti podílel i Národní památkový ústav, který na celou záležitost dohlížel. Bohužel dnes nemohla přijít jeho generální ředitelka, paní Naděžda Goričková, a tak mi dovolte, abych tlumočil její pozdrav a zároveň také skutečnost, že Národní památkový ústav velmi dbá na obnovu památek moderní architektury, na jejich dokumentaci a vůbec na vše, co s tím souvisí. No ale nyní mi dovolte, abych také předal slovo další dámě, která je zde s námi, a to je spoluautorka této nádherné výstavy Adolf Loos, spoluobčan. Předávám slovo paní magistře Marie Šatkovské, dámě, které si osobně nesmírně vážím, protože je to ona, která vlastně už 20 let o Millerovu vilu se stará, stará se o program a také o dokumentační centrum. Maruško, máš slovo. Děkuju. Vážené dámy a pánové, vážení sledující, dovolte, abych vám představila nekonvenční výstavu Adolf Loos, světoobčan, kterou jsme připravovali 2 roky.
právě k výročí, 150. výročí architekta Adolfa Loose, autora zmiňované Millerovy vily. Zde na této výstavě právě díky přání Adolfa Loose, aby jeho prostory byly koncipované vždy v trojrozměrním prostoru, takže se vždycky něco odehrává, jak ve vzduchu, tak zvukem a v prostoru. Takže i na podlaze jsme zachytili v život Adolfa Loose zlatou linii jeho života a je vidět, že jeho život opravdu vyvrcholil až na samém konci jeho tvorby a jeho přemýšlení o prostoru. Na stěnách jsme zachytili vlastně jeho ideje a jeho hlavní přínos do moderní architektury, který spočívá v organizování prostoru pomocí enfilády, raumplánu a přísné symetrie. To vše pomocí jak linií, tak i fotografií, ale hlavně výjimečně vzácné a toho si velice, velice cením, že se nám podařilo Muzeum hlavního města Prahy vytvořit 9 nových modelů právě díla Adolfa Loose v českých zemích a na této výstavě celá tato sbírka je prezentována. Za návrh této výstavy vděčím architektovi Janu Hájkovi, vedoucímu ateliéru M1 a moc mu děkuju za koncepci této výstavy, která byla velmi náročná a vlastně ušita na míru krásnému výstavnímu prostoru Národního technického muzea. Děkuju moc krát mým kolegům, kteří se na této výstavě podíleli, hlavně spoluautorovi Petru Krajčímu, Markétě Otové, Martinu Polákovi, kolegům z Centra památek moderní architektury Zuzaně Hronkové, Renatě Hájnové, Petru Heřmanovi a kolegům z Národního technického muzea Blance Krajbíchově a panu Duspěvovi, Janovi Duspěvovi, kteří se vlastně do samého konce tady snažili, aby ta výstava byla krásná. Srdečně vás zvu, abyste se na tu výstavu udělali čas. Děkuji za pozornost. Je spojován s jeho publikační činností, kterou se intenzivně zabýval na přelomu 19. a 20. století. Své články z let 1897 až 1900 opublikoval v knize Insulere gesprochen, Řeči do prázdna. Další vlastně etapou jeho publikační činností byly články opublikované ze sborníku Trotzdem a v tomto sborníku opublikoval svůj nejvíc kontroverzní článek Ornament a zločin. A právě tím zobrazením tohoto článku v podobě animovaného filmu začínáme naši výstavu. Ornament a zločin se přetransporoval do pojetí fasády. Fasáda domu musí být vždycky němá, musí být neornamentální. Nemá prozrazovat status majitele, status investora. Dům se otevírá pouze oknem a ukazuje krásu interiéru, který je živý, který má zobrazit vlastně styl života svých nájemníků. Navenek má dům být pomníkem němým a strohým. Uvnitř má obsahovat dokonalý interiér. Když Adolf Loose realizoval své interiéry třeba v činžovních domech 19. století, upravoval je v formě in enfilády. Pracoval tvůrčím způsobem s řadou kompozičních schémat, ale jednou z nich právě enfil, to znamená ponití, tvořila koncepci interiéru v činžovním domě tak, aby se dalo procházet tímto interiérem po přímé linii. Vytvářel tak kontinuální prostor, samozřejmě s řadou míst, ve kterých se bylo možné schovat nebo skrýt, nebo naopak otevřít spolubydlícím v intimním rozhovoru. Příkladem takového interiéru je interiér domu Jana Brumela v Plzni, které zde můžete vidět na nádherných fotografiích současného stavu tohoto domu po obnově a restaurování. Dalším principem, tím nejdůležitějším pro Adolfa Loose, je raumplan. To znamená uspořádání vnitřního prostoru v řadě významných staveb, které je doloženo v přelomové architektuře jako raumplan, čili prostorový plán, který vlastně je unikátní prostorovou koncepci interiéru založené na prostorovém
uspořádání různě velikých místností, které slouží různým účelům. Takže každá místnost má svou velikost, svůj styl, svoje uspořádání v tom interiéru. Nejdůležitějším příkladem raumplánu je raumplán právě Millerovy vily. A opět na výstavě vidíme ho ve formě současného stavu na fotografiích Martina Poláka. Samozřejmě dům má být němý, ale má být estetický, krásný, má být proporční, vynikat symetrií, uspořádáním oken, které prozrazují anebo neprozrazují uspořádání toho interiéru. A to můžeme pozorovat na modelech. Nyní odevzdávám slovo kolegovi panu architektu Petru Krajčímu, který o těchto modelech řekne více. Děkuji, Marie. Dobrý strom se pozná po dobrém ovoci. A dobrý architekt se pozná podle staveb, které po něm zůstaly, nebo po inspirativních vizionářských projektech. Architekt Adolf Loos byl autorem obojího druhu těchto prací. Na výstavě návštěvníci uvidí 10 modelů, z nichž 2 jsou vizionářské, jeden je neuskutečněný, zbytek jsou potom realizované stavby, na kterých si můžeme demonstrovat jeho mistrovství. K modelu Millerovy vily, který byl zhotoven po otevření Millerovy vily, přibylo 9 dalších. Jednak je to soubor 4 modelů z Hrušovan u Brna, kde je jednoznačně prokázáno autorství u vily majitele cukerní rafinerie Viktora Bauera. O těch dalších 2 stavbách, ubytovacím hostinci a budově cukrovaru, je potřeba ještě vést odbornou diskuzi. Co je nesporné, jsou 2 stavby. Jednak v Plzni, kde, jak bylo řečeno, existuje řada interiérů, a jednak v Náchodě. V Plzni je to dům rodiny Brumelových, kde velmi strohý vnějšek v bezprostřední blízkosti areálu Škodových závodů skrývá luxusní interiér. A v Náchodě je to vlastně řadová zástavba rodinných domů, velmi skromných, které sloužily pro střední a vyšší management, jak bychom dnes řekli, továrny, která se nacházela dole pod kopcem. K nerealizovaným projektům potom patří nástavba na nájemním domě Heinricha Jordana v Brně, kde se Loos narodil, která však nebyla uskutečněna pravděpodobně z důvodu porušení regulačních předpisů. Všechny modely, které na výstavě jsou představovány právě kvůli srovnání až na model Chicago Tribune Tower, který je za mnou a který byl zhotoven v sochařském měřítku 1:33, jsou v jednotném měřítku 1:75, abychom mohli porovnávat jednak velikosti a jednak detailní propracování průčelí, protože do interiéru jsme se nepouštěli. Před samotnou výstavní síní je umístěn model posledního domu, který byl potom rozpracován studenty fakulty architektury a bude, jak již bylo dříve zmíněno, postaven na pozemku Národního technického muzea. Práce na výrobě modelů nebyla jednoduchá, ale byla plná objevů, srovnávání staré a současné dokumentace, porovnávání s dobovou fotodokumentací a velmi pěkně probíhala spolupráce s modeláři, kteří byli schopni domýšlet detaily, které ani na plánech, ani na fotografiích se nedochovaly. Takže já bych předal zpět slovo kolegyni Marii Šatkovské.
Děkuji. Já bych se opět vrátila do interiéru, který je důležitým vlastně komponentem neboli součástí losová myšlení o bydlení vůbec. Zde opět na příkladech fotografií právě zmíněného Petrem domu Jana Brumela v Plzni vidíme, že Adolf Loos pracoval hlavně s vestavěným nábytkem. Tvrdil, že vlastně stěny patří architektovi. Ve stěnách je zakletá ta atmosféra, kterou považoval za velice důležitou. Vlastně říkal, musíme se naučit bydlet, to znamená, musíme se naučit nějakým způsobem s interiérem souznit. To je to, co dnes možná potřebujeme tolik v té složité době, kdy vznikl dokonce směr takzvaného kokonismu, to znamená, nějaké potřeby lidské se opět zakokonit ve své vlastním obydlí. Takže to říkal stále aktuální Adolf Loos, možná je právě tímto, že nás opět učí bydlet, opět využívat vlastně naše domy, byty pro bydlení, nikoliv pro přespávání v nich. Takže ty stěny jsou velice důležité a teprve do těchto stěn, které aranžuje jak v činžovních domech, tak ve svých vilách. Vlastně Adolf Loos zakomponovává různé typy mobiliáře. Obvykle zařizuje třeba obývací pokoje různým typem sedadel nebo říkal tomu sedacích příležitostí nebo konverzačních příležitostí. Jsou to křesla, židličky, stoličky a tak dále, které vlastně vytváří jakousi příležitost si odpočinout podle naší potřeby. Loos rozlišoval dokonce několik typů únavy po fyzické práci, po psychické práci nebo jiné náročnosti a každý podle toho, jak se cítí, mohl si sednout zkrátka. Takže zde tady třeba máme tři typy křesílek, které Loos velice rád používal ve svých bytech. Je to egyptská stolička, bárová židlička a tady kontrastně je vlastně stejný typ židle, kterou Adolf Loos použil v bytě Viktora Bauera, svého investora, pro kterého navrhnul vilu ve zmíněných Hrušovanech. Je samozřejmě to židle z 19. století, která ho okouzlila právě svou konstrukcí a pohodlností. Takže nábytek to je to, co vlastně ten majitel domu nebo investor nebo uživatel bytu si měl vybrat sám podle toho, jak chtěl ten interiér využít. Dalším důležitým prvkem, který je pro Loose příznačný, je použití materiálu. Jednalo se obvykle o velmi ušlechtilý materiál, který do svých bytů zakomponovává podle potřeb investorů, podle jejich samozřejmě finančních možností. Takže buď byl to vzácný mrámol Cipollino, Skyros, ale třeba byla to kořenice nebo javor, nebo mahagon, nebo kombinace obojího. Toto bylo velice příznačné pro architekturu Loose a tímto vlastně svoje interiéry zpestřoval, zveleboval, vytvářel jejich monumentalitu nebo naopak intimitu.